Já jsem, my jsme. Na úrovni lidskosti a lidství jsme si rovni. Máme životní energii, která není přenosná. A čerpat ze životní energie jiného tvora je proti principům vesmíru. Proto mimo tuto energii sdílíme jinou energii, energii financí. Za každého živého člověka v tomto společenství se rezervuje 700 tisíc jednotek e-koruny. Jsou rezervované nikoli ještě živé. Živé začnou být až ve chvíli, kdy se do nich promítne energie nějakého jiného druhu. Například vykonám nějakou činnost, práci, službu. Má tvůrčí energie se změní v měřitelnou energii živých e-korun. Můžu také proměnit energii peněz, jak je známe a užíváme dodnes. I v nich je skrytá energie. To je ta energie, kterou jsme vynaložili, abychom je získali. Jenže tato energie peněz, ať už koruny české, norské, švédské, eura nebo dolaru, všechny vznikly jako dluh. Nesou v sobě svou prvotní energii dluhu a to je tíživá energie. Energie e-korun je naopak povznášející. E-koruna je živý, nikdy se nezastavující prostředek směny, ryzí oběživo. To, co je nejdůležitější, je to, že je zrozena na principech lásky, rovnosti i rovnováhy. A zní to podivně, že? Co to znamená na principech lásky, rovnosti a rovnováhy? Prvně ta láska. Láska je dávání. Láska je nejtvořivější síla vesmíru. A s láskou darováno bývá v lásce odměněno. Dýchání je naše spojení s životem. Je to projev života a také projev lásky a propojení s dalšími živými bytostmi planety. Jsme tak nepřímo propojení se zelenou částí země, stromy, rostlinami, ale i řasami v moři. Ti zrovna nedýchají, ovšem jiným způsobem přijímají, co my dáváme. A dávají to, co my přijímáme. To je život a láska v té nejryzejší podobě. Energie financí by měla být právě taková. Chceme-li, aby byla čistá, trvalá a tvůrčí, jako láska sama. Měla by být samotnou láskou inspirována. Proto e-koruna žije, proto jí říkáme, že žije, proto nazýváme to oživení jako oživením. Proto e-koruna dýchá. Výdech je denní úpis. A nádech je denní přípis. Evelina s úžasem poznávala vlastnosti a vůbec charakter e-koruny. A do okamžiku tohoto poznání měla za to, že peníze musí vlastnit. Že je musí mít ve svém držení a aby dále tvořili nějaké hodnoty, tak s nimi musí manipulovat tak rozumně, a s nutnou dávkou znalostí je investovat do různých projektů, nakupovat a prodávat komodity nebo třeba podnikat. Také věděla, že mnoho lidí profitovalo z toho, že peníze půjčili a nechávali si vrátit více. A tomu více se říkalo úrok.
Na první pohled to skutečně nevypadá zle. Peníze dělají peníze. Vše vypadá jakoby v souladu, že si ten člověk, který něco půjčil, nebo ta instituce, která něco půjčí, si zaslouží nějakou odměnu. Vždyť když nějaký obchodník něco koupí třeba za 10 a prodá za 15, také má na tom nějaký zisk. O něch 5. Co je špatného na tom půjčit 10 a chtít vrátit také 15? No nic. Kdyby se tím vlastně všechno neskazilo. Vše se tím bourá a hroutí. Právě proto, aby běžné podnikání postavené na vytváření hodnot nějakým způsobem prosperovalo, musíme zrušit tento princip vytváření peněz jako dluhu s úrokem. A Evelina v té chvíli zažila ten známý aha efekt a poznání. Obchodník a jeho marže se značně liší od lichváře a jeho úroku. Vypadají stejně, ale jedna činnost je tvořivá a ta druhá ničivá. Obchodník si může dát marži 5 jen za předpokladu, že někde je někdo, kdo ty finance má a může poskytnout. Je ochoten je poskytnout. Ve světě, kde peníze existují jen jako dluh, za který je požadován úrok, je si jakékoliv podnikání, obchodování, poskytování služeb. Jo, tak v té chvíli je to jakékoliv obchodování, poskytování služeb marným bojem a přetahováním se vlastně o něčí dluh. A aby byly uspokojeny a splaceny ty úroky, musí si vlastně někdo další zase půjčit. A tak vznikla ta situace, že lidé namísto spolupráce si vzájemně konkurují a spěchají. Vše se snaží zrychlit. Všechno to snažení je vlastně ve značné míře neefektivní, nepřirozené, nezdravé. A všechno je to špatně jen kvůli jedné jediné věci, které jsme dali moc. A ta moc nás přerostla a tisíce let nás ovládá. Je to jedna z věcí, která nás ovládá, ale jedna z těch nejmocnějších. A prakticky nás požírá. A ta zvrácenost není vidět, protože v tom množství se to tak nějak jako ztrácí. Je totiž mnoho lidí, kteří používají tyto zvrácené prostředky a neskonale, pozor, neskonale jim věří. Včetně mě, nebo tebe, Radku, ale i Evelínu. Věříme, užíváme je a nic netušíme. Netušíme, že na pozadí se děje nutné zlo. Nebuďme pokrytci a sundejme ty růžové brýle. Úplně jednoduše. Zkusme se vrátit na úplný začátek fiat měny, jak se to nazývá. Za předpokladu, že nejsem stát a nemám v hrsti osud milionů občanů. Tady je taková otázka. Podařilo by se mi něco tak hloupého zavést? Tak zkuste posoudit sami.
založím instituci, kterou nazvu Macher banka a vydám Macher peníze. Budeme jim říkat machráky. Jde okolo té nové instituce, okolo té Macher banky, jde okolo jeden frajer a jako banka mu nabídnu skvělou půjčku. 100 machráků, že mi každý měsíc vrátí 10. Ale splátek bude 11. Čili vrátí 110 machráků. Frajerovi vůbec nedojde ten nonsens, ten nesmysl, že machráků je jen 100. A že nemůže prakticky vrátit 110. Ale ta stovka má velkou hodnotu, protože je vzácná. Přiláká dalšího frajera, který si půjčí také 100. A také se zaváže, že vrátí 110. Už díky druhého frajera může první frajer vrátit 110. Jenže na druhého frajera zbývá už jen 90. Ale zavázal se, že vrátí 110. A tak, aby můj machrštyk nebyl odhalen, musím vydávat další a další machráky a schánět frajery, co přistoupí na hru, kterou nelze vyhrát. S každou novou stovkou má ta první stále nižší a nižší hodnotu. Je totiž méně vzácná. Za chvíli, kde jaký frajer má 100? I 2. Za pár let musí takový frajer dát 1000 machráků, aby si koupil to, co stálo kdysi 100. Tak, jak roste objem machráků, roste nesplatitelný dluh. A aby na to nikdo nepřišel, budu neustále prodlužovat čas splácení. Jako machrbance mi na frajerech vůbec nezáleží, že jejich úspory s každým novým úvěrem mají nižší a nižší hodnotu. Neustále vytvářím chaos, aby nikdo nic neviděl a neslyšel. No? Přistoupili byste na takový systém? Jak se tak poslouchám, asi by to zase šlo. Co myslíš, Radku? No, poslouchám machráky tady. Když se to udělá chytře, co? Proč si místo té koruny nezačal dělat machráky? Což o to vypadá to, že je to dobře promyšlené. No, ale není to pro lidi, no. O důvod víc, abychom pěkně a lehounce tohle začali opouštět. Začali opouštět tady ten machr systém a opustili tuhle past možná dříve, než sklapne. Protože ona dřív nebo později skutečně sklapne. A na to je potřeba mít nějakou alternativu, mít nějaké zadní vrátka. A ono, jak už je spoustu dokumentů. Dokonce jeden z nich, teďka nevím, jestli která část Zeitgeistu, jestli je to movement, byla stažena a zakázaná na YouTube. Takže už jim to asi pomalu dochází, že bez peněz se dá žít. Ovšem, za předpokladu, že se to naučíme. A když se to naučíme, tak se to dá. A já tuhle otázku položil už mnohokrát a nyní ji položím opět a tak nějak jako ji nechám viset ve vzduchu. A možná ji na ní odpovím posléze. Kdy bude člověk ochoten se vzdát peněz, jako přestat je užívat, přestat je používat?
vzdát se tohoto užívání platebního prostředku. Ano, je fakt, že je to taková trochu spekulace, protože filozofujeme, spekulujeme o chování a vnímání druhých. A možná by nebylo od věci, když by se nad tím každý zamyslel, vždyť jakákoliv změna začíná u každého zvlášť. A připustit si život bez peněz znamená se osvobodit od něčeho, vlastně od něčeho, co má na svědomí až příliš nedobrého. Kdo, a takže další otázka, kdo nemá žádné starosti? Kdo je převážně šťastný? Myslím si, že to jsou především ti, kdo, nebo ten, kdo vůbec nezná hodnotu peněz. Nestará se o ně. Je to ten nebo ta, která po nich netouží. Peníze nad takovou osobou nemají moc. Bývají to děti v hodně raném věku. Jenže jejich nezávislost je jen zdání a dříve nebo později dojde k přímému napojení. Ovšem, může nás to nějakým způsobem inspirovat, jak toho stavu dosáhnout. Taková situace nebo stav, kdy máme takové imaginární rodiče celý život, až do smrti. No a to je situace, kdy se jeden zalekne, že to znamená někomu sloužit, být otrok, ale tak to není. Jistě, zotročení pod podobnou záminkou se nyní rysuje a po vzoru románu 1984 od Orwella to tam úplně jasně směřuje. To snad ale nikdo nechce. Ani ti, kteří se nechávají ochotně manipulovat médií na to, v určitý okamžik přijdou. I když to je otázka. A k tomu bych měl, nebo chtěl bych, kdyby se dala pustit ukázka, ale protože ten film není nadabovaný, takže nemůžeme vlastně pustit nějakou ukázku. Tak bych v podstatě načet titulky, protože ani to není tak jako důležité vidět obraz. Je to jako taková ukázka, jako v uvozovkách z filmu My Dinner with André, Má večeře s Andrem. Jelikož takové filmové klenoty, jako je tento, se nedabují a tím pádem se musíme spokojit jen s titulky, dovolil bych si přečíst ukázku. Začátek ukázky je v 1:18, tedy někdy v poslední čtvrtině onoho filmu. Takže přeneseme se do, nebo nejdřív vám řeknu těch pár slov o tom, o čem ten film je. Tady v tomto případě čerpám z Československé filmové databáze, protože je to tam moc pěkně popsáno. Jeden večer, jedna restaurace, dva muži a to k jejich rozhovoru o životě, umění, hledání sebe sama i toho, co jsme dříve neviděli. Během večeře se André dotkne nejen tématu, které oba muže spojuje, tedy divadla, ale především mnoha existenciálních otázek. A pak si dovolím ještě jednu jako postřeh od jednoho diváka. V podstatě celý film se odehrává v jedné místnosti u jednoho stolu a přesto
nebo možná právě proto, dokázal podnítit mou imaginaci jako málo který jiný. Dlouho mě nic tak nevtáhlo do děje. Závěr za doprovodu Gymnopédie číslo 1 byl nicméně docela osvěžující. Po předchozí hutné diskuzi týkající se široké škály témat, film vám sledování nijak neulehčuje. Témata pokrývající filozofii, divadlo, literaturu, náboženství, ekologii a další se řeší spontánně a všechna se vzájemně prolínají v jednolitém toku. Těžko říct, kolikrát jsem během dvouhodinové stopáže prošla sekvencí stop, rewind, replay, následující v rychlém sledu až do finálního totálního pohlcení. Každopádně dvouhodinová stopáž se krapet protáhla a všechny diskutované otázky jsem nestačila pobrat ani při druhém zhlédnutí. My Dinner with André nejspíš nezaujme každého, ale stojí za to to aspoň zkusit. Pro mě opravdu příjemné překvapení. A protože to s titulkama, tak je to o to náročnější pro řadu lidí, aby se dokázali soustředit. A ještě ty titulky nejsou podle mě úplně moc kvalitní. Je to takový systém, že pravděpodobně použít překladač a trošičku upravené, ale všiml jsem si řady chyb. Snad se někdy dočkáme, že to bude třeba nadabováno, anebo se to chytí nějakcí nadšenci, kteří to takhle náročné, protože jako textově je to samozřejmě velmi náročný dublerský počin. No nicméně půjdu k té ukázce, protože není tak důležité ten herecký výkon, jakože je excelentní, ale důležité jsou slova, které padnou právě v té 1:18. A od té chvíle začíná tento text. Je dost možné, že o 10 let později se lidé budou za $10,000 dávat kastrovat jen proto, aby je na nich nic neovlivňovalo. Proč to tak je? Je to jen proto, že jsou lidé líní nebo jsou znudění? Jsme jako znuděné, rozmazlené děti, které leží celý den ve vaně, hrají si se svými kachničkami a přemýšlejí, co mají dělat? OK, ano, jsme znudění. Ale napadlo tě někdy, Voli, že proces, který vytváří tuto znuděnost, kterou ve světě vidíme, může být formou neustálého podvědomého vymývání mozku, řízeným světovou totalitární vládou a založenou na penězích? Že je to nebezpečnější, než se to na první pohled zdá? A že to není otázkou individuálního přežití, Voli, ale jde o to, že ten, kdo je znuděný, spí. A ten, kdo spí, neřekne ne. Neustále potkávám lidi. I před pár dny jsem potkal jednoho muže, kterého obdivuji. Švédského fyzika Gustava Björnstranda. Řekl mi, že už se nedívá na televizi. Nečte noviny ani časopisy. Úplně je vymazal ze svého života. Neboť má opravdu pocit, že žijeme v určité orwellovské noční můře. Že vše, co dnes posloucháš, přispívá k tomu, aby se stal robotem. Když jsem byl ve Findhornu, potkal jsem výjimečného anglického botanika, který zasvětil svůj život zachraňování stromů. Právě se vrátil z Washingtonu, kde bojoval za záchranu sekvojí. Měl 80 let. A cestoval s batohem, protože nikdy nevěděl, kde bude na další den.
Když jsem ho potkal ve Findhornu, zeptal se mě, odkud jsem? Řekl jsem mu, že z New Yorku, a on na to. New York. Velmi zajímavé místo. Znáš ten typ New Yorkčanů, kteří stále vyprávějí o tom, že odtud chtějí odejít, ale nikdy tak neučiní? Přikyvl jsem a on říká, proč si myslíš, že neodejdou? Řekl jsem mu různé obyčejné teorie a on řekl, to si nemyslím. Myslím si, že New York je nový model koncentračních táborů, kde si tábor postaví samotní vězni a jsou tam sami sobě strážci. Pyšní se svým dílem, svým vězením, takže jsou schizofrenní, neboť jsou dozorci a zároveň vězni. Byli lobotomizováni a tak nejsou schopni opustit své vězení, ba dokonce ani vidět ho jako vězení. Pak vytáhl z kapsy semínko stromu a řekl, toto je borovice. Vložil mi ho do ruky a dodal, uteč. Uteč, dokud není pozdě. Vlastně už 2 nebo 3 roky máme s Čikitou takový velmi nepříjemný pocit, že bychom měli vypadnout. Měli bychom, nebo máme pocit jako Židé v Německu ve 30. nebo měli bychom mít pocit jako Židé v Německu ve 30. letech. Samozřejmě problémem je, kam bychom měli jít. Neboť je zjevné, že celý svět jde stejným směrem. Myslím, že je vcelku možné, že 60. léta byla posledním výdechem lidstva před tím, než vymřelo. A že toto je začátek zbytku budoucnosti. Od nynějška zde budou chodit roboti, kteří nebudou nic cítit, nebudou přemýšlet, nezůstane nikdo, kdo by jim připomněl, že zde kdysi existoval druh zvaný lidé s emocemi a myšlenkami. Historie a paměť jsou právě teď odstraňovány a brzy si nikdo nebude pamatovat, že na této planetě existoval život. Bjornstrand má pocit, že už není naděje, že se vrátíme do velmi surové, děsivé doby bezpráví. Konec ukázky. Na jedné straně je to dost depresivní a na druhé straně je to velmi povzbuzující, protože proč si myslíte, že to je povzbuzující? No protože tento snímek je z roku 1981. A scénář napsali oba protagonisté, oba ti dva herci napsali scénář. A to jsou André Gregory a Wallace Shawn. A jestli tehdy cítili nebo viděli okolo sebe ten úpadek, jsem teďka rád, že jsou ještě lidé, kteří nepodlehli, kteří odmítají podlehnout, vypínají a už nezapínají televize a dokonce se odpojují od systému. Stávají se nezávislými, samostatnými, soběstačnými. A čím více nás bude, tím lepší celý svět bude. A nebo takový si ho samozřejmě vytvoříme. Ono dneska vidíme, jak se manipuluje. A ti, kteří jsou manipulováni, si to samozřejmě neuvědomují. Sami si to vězení přece postavili. Jen ten, kdo opustil Matrix, vidí vše z nadhledu. A já vím, že nás je mnoho.
že jsou to posluchači a čtenáři alternativ. Jsou to lidé, kteří si zachovávají klidnou mysl. Nestaví se na žádnou stranu, kromě strany míru. Ono totiž už se nelze ani nikam stavět. Vše je totiž jedno. Všichni pocházíme z jednoho zdroje a jakýkoliv spor, rozdělení nebo dokonce válka je popřením jednoty. Podleháme-li tomu rozdělení, jestli stojíme na jakékoliv straně nějakého sporu, jsme manipulováni. Opustili jsme zlatý střed a jsme odděleni nejen od sebe navzájem, ale hlavně od toho zdroje. Jdeme tak, jednáme vlastně tak proti principům stvoření. A místo plodu ráje zakoušíme plody pekla, které si tím oddělováním, vymezováním, soudy a tak dále sami tvoříme. Je fakt až šílené, že někdo věří tomu, že prošel zázrakem zrození proto, aby jiný zázrak života uhasil. A tímto aktem zlovůle zapříčinil i vlastní nemilý konec. Protože co zase ješ, to sklidíš. A máme to, na co myslíme většinu času. Proto myslím na mír, soulad a rovnováhu. Nejčastěji myslím na lásku. Na lásku k planetě, přírodě a k životu. Čili všemu živému. To jsou témata, kam bychom měli směrovat svou pozornost a energii. Myslím také na hojnost a velmi přeji hojnost všem, nejen materiální, ta zabíjí ducha. Myslím na hojnost všeho, především pak moudrosti. Vždyť to vypadá, jako by moudrost svět zvolna opouštěla. Myslím také na spolupráci, přátelství a možná spíš na bratrství. Tak, aby lidé mezi sebou byli a žili jako obyvatelé planety Země. Ne občané. Svébytní a přitom svrchovaně sjednocení. Aby nikdo nikomu už nikdy nepřikazoval, co má dělat, zvlášť, když by to neprošlo sítem tří, jak to popsal Sokrates. Kolik věcí není ani pravdivých, ani dobrých a už vůbec neužitečných. Ušetřili bychom si spoustu trápení, když bychom každé rozhodnutí takto prověřili, každou informaci. Někdo řekne, že je to příliš idealistické. A já musím podotknout, že ano, protože je to ideální. A je to pravdivé, protože se to už děje. Na setkání zakladatelů e-koruny nás bylo okolo, 35 a atmosféra byla úžasná. Cítil jsem tak silnou sounáležitost, jako asi nikdy předtím v tomto životě. A to není zásluhou e-koruny, i když bych rád tohle řekl. Protože spousta z těch úžasných lidiček ji ještě nikdy ani nepoužila. A to není ke škodě. Naopak, znamená to, že spolupráce, samotná spolupráce, skutečně v lidech probouzí něco víc. Že e-koruna spojuje a vytváří vztahy dříve, než se začne plně užívat. Že právě samotná idea svobodné, svébytné, svrchovaně sjednocené společnosti je tím světlem, tím majákem, který přitahuje živé člověky. Když řeknu takový nečeský výraz, ale přesně to vyjadřuje ty bytosti, které se tam objevily a se kterými se potkáváme i
i kteří neměli možnost se z toho zúčastnit. Někdo spíš používá třeba slovo nebo ten výraz probuzené. Ano, většina lidí spí snem první pozornosti. Je to sen Matrixu. Je to údajná realita, kterou si ale spící netvoří sami, ale nechávají jiné, aby jim ji tvořili. Pro živého, probuzeného člověka je pohled na ty davy až zarážející. Jak s nimi melou, hází, manipulují. Kolikrát přijde taková pořádná facka v podobě nějakého stupidního příkazu a jen zřídka někdo na chvíli otevře oko a opět usne hlubokým spánkem nevědomí. My to však měníme. Zatím se dáváme dohromady samozřejmě jen my, co jsme si vědomi toho vězení a jsme minimálně alespoň jednou nohou venku. Začínáme žít v té paralelní společnosti a k tomu se vztahuje další video z portálu tentokrát Otevři svou mysl. A protože jsou tam jen titulky, podělím se s vámi o to i z jednoho dalšího důvodu. Protože ten člověk tam hovoří úplně šílenou rychlostí a titulky vyloženě letí. A myslím si, že tohle téma potřebuje čas ke vstřebání. A tímto posílám velké díky. Velké díky do Davidovi Formánkovi, že vše je v textové formě a můžu vám to tady teďka zprostředkovat. To video se jmenuje Paralelní společnost versus totalitarismus. Neboli jak vytvořit svobodný svět. Ve zkratce jde o to, co je to takzvaná paralelní společnost a jak nás může tento koncept inspirovat k tomu, jak změnit svět k lepšímu. Skutečnou otázkou je, zda je světla budoucnost, vždy tak vzdálená. Co když je tu už dávno a jen naše vlastní slepota a slabost nám brání vidět ji kolem sebe a v sobě a brání nám ji rozvíjet. Po celém světě dochází k souběhu faktorů, které destabilizují strukturu společnosti. Mnohé státní instituce jsou zkorumpované až do morku kostí. Mnozí politici jsou natolik odtrženi od reality, že považují ty, kdo chtějí svobodu, za nepřátele. Média hlavního proudu se proměnila v propagandistickou ruku vlády, jejímž hlavním cílem je posílit státní moc a démonizovat odpůrce, než aby hledala pravdu. Aby toho nebylo málo, světové ekonomiky byly spustošeny destruktivní vládní politikou a přestože bezuzdné tištění peněz vytvořilo přelud ekonomické stability, tento přelud rychle ustupuje ošklivé realitě. Politici nám říkají, že pokud nejsme spokojeni s tím, jak nám vládnou, můžeme svou nespokojenost vyjádřit ve volbách nebo dokonce kandidovat. To za předpokladu, že demokratický ideál je nejlepším způsobem, jak vrátit svobodu do nesvobodného světa. To znamená přehlížet zhoubný vliv státní moci. To znamená zapomínat, že masivní byrokratická třída, která ovládá mnoho vládních pák, není nahraditelná volbami. A konečně to znamená předpoklad, že státní moc je řešením toho, co trápí společnost. Není nakonec, nebo možná je státní moc jedem, který ji ničí.
praktičtějším řešením toho, co trápí moderní svět, může být nechat mrtvou váhu státu, aby se zhroutila sama do sebe, což se nevyhnutelně stane, a zmírnit úder tohoto zhroucení vytvořením paralelní společnosti. V tomto videu se budeme zabývat tím, co je to paralelní společnost, jakou klíčovou roli sehrála při pádu komunismu ve východní Evropě a jak může být vytvoření paralelní společnosti naší nejlepší šancí, jak vrátit svobodu do autoritářského světa. Pokud se ukáže, že není možné legální cestou přinutit vládnoucí moc, aby změnila způsoby, jakými nám vládne, a pokud ti, kteří tuto moc odmítají, ji z různých důvodů nemohou nebo nechtějí svrhnout silou, pak je vytvoření nezávislé nebo alternativní či paralelní společnosti jediným důstojným řešením. Ivan Jirous, Paralelní polis. Základ paralelní společnosti se zrodil v hlavě Ivana Jirouse, českého básníka a uměleckého vedoucího rockové skupiny The Plastic People of the Universe. Poté, co byli členové této kapely v roce 1976 zatčeni za to, že odmítli plnit vládní linii, vyzval Jirous komunitu českých umělců k vytvoření hudebních vydavatelství, nakladatelství, koncertních síní, uměleckých expozic a další podobné infrastruktury, která by existovala nezávisle na většinové společnosti a mimo dosah komunistického státu. Jirous předpokládal, že pokud se vytvoří dostatečná infrastruktura, spontánně se vytvoří nezávislá společnost, která bude fungovat jako kapsa tvůrčí svobody v silně utlačované společnosti. Jirous definoval nezávislou společnost jako společnost, která není závislá na oficiálních komunikačních kanálech ani na hierarchii hodnot establishmentu, a jak dále vysvětlil, nezávislá společnost nesoutěží o moc. Jejím cílem není nahradit vládnoucí moc mocí jiného druhu, ale spíše pod touto mocí nebo vedle ní vytvořit struktury, které respektují jiné zákony a v nichž je hlas vládnoucí moci slyšet jen jako bezvýznamná ozvěna ze světa, který je organizován zcela jiným způsobem. Jirousova myšlenka zaujala českého katolického filozofa a matematika Václava Bendu. Benda v této myšlence viděl zárodky nenásilného řešení destruktivity komunismu. Aby však nezávislá společnost měla nějaký reálný společenský a politický dopad, bylo třeba jí rozšířit i mimo oblast hudby a umění. Dusivá byrokracie a tvrdá ruka komunistické vlády totiž dusila všechny oblasti života. A tak Benda vymyslel výraz paralelní společnost, označující sociální, kulturní a ekonomické struktury, které existovaly bez omezení ze strany státu. Takové struktury nazval paralelními strukturami, a na vrcholu politického útlaku na konci 70. let Benda vyzval české občany, aby začali vytvářet paralelní formy vzdělávání a vědy a vzdělanosti. Paralelní politické struktury, paralelní informační síť a svobodné paralelní trhy, které tvoří paralelní ekonomiku. A jak vysvětluje H. Gordon Skilling, Benda nastínil paralelní struktury, které vznikly nebo by mohly vzniknout v budoucnu, a tvrdil, že by mohly postupně nahradit nebo alespoň zličtit stávající oficiální struktury. Zdůvodnění
vzniku paralelních struktur a paralelní společnosti bylo prosté. Protože komunistická vláda měla monopol na sílu a byla příliš mocná na to, aby se jí dalo čelně postavit, bylo nejlepší se od ní odvrátit a vzepřít se jí tím, že jí budeme co nejvíce ignorovat, než se snažit o odstranění utlačovatelských státních struktur. Bylo lepší vybudovat lepší struktury, které by mohly fungovat jako alternativa nebo náhrada za oficiální systém, který byl v procesu odumírání. Známý komunistický disident Jacek Kuron toto zdůvodnění vystihl v roce 1980, když v reakci na vypálení komunistického ústředí prohlásil: přestaňme vypalovat výbory, postavme si vlastní. A nebo jak vysvětlil Ivan Jirous. Paralelní společnost začala spontánními akty vzájemné sebeobrany v různých částech společnosti. Ti, kdo se jich účastní, jsou aktivní lidé, kteří se už nemohou pasivně dívat na všeobecný rozklad, strnulost, byrokracii a zadušení každé živé myšlenky či náznaku pohybu v oficiální sféře. A protože tito lidé dříve či později poznali, že snahy o sebemenší zlepšení v oficiální sféře jsou marným cvičením, bylo jen otázkou času, kdy si řeknou, proč neinvestovat svůj talent, schopnosti, dobrou vůli a nadšení do něčeho, co nikdo nebude moci zkazit, o čem budeme moci nakonec rozhodovat sami. Paralelní společnost poskytovala jednotlivcům možnost svobodně se projevovat beze strachu z cenzury a naplňovat své cíle a záměry, aniž by se museli potýkat s dusivou státní byrokracií. Jednotlivci měli navíc pocit, že tím, že se obracejí k paralelním strukturám a odvracejí se od struktur, které fungovaly jako nástroje státu, ovlivňují společnost k lepšímu. Paralelní společnost tak sloužila jako tolik potřebný zdroj naděje ve společnosti, která v důsledku desetiletí komunistické vlády propadla apatii. No a v druhé polovině 70. let a 80. letech tato naděje inspirovala nespočet lidí v celé východní Evropě a paralelní společnost pronikla do mnoha oblastí kultury a hospodářství. I má nejodvážnější očekávání byla značně překonána, napsal Václav Benda v roce 1988. Už není třeba dokazovat, že paralelní společnost je možná. Koncem 80. let se paralelní společnost ve východní Evropě stala natolik silnou, decentralizovanou a oddělenou od státu, že komunistické úřady ztratily moc. Revoluce, která se přehnala východní Evropou v posledních měsících roku 1989, byla spontánním produktem masové nespokojenosti a touhy po svobodě národů těchto zemí. Byla také vyvrcholením nezávislých aktivit mnoha občanů, kteří se snažili bránit svá práva proti stranicko-státnímu systému a vytvořit paralelní či nezávislou společnost jako výzvu a alternativu k němu. H. Gordon Skilling. My víme, že to bylo trošičku jinak, ale pravděpodobně jakoby tvorba téhle paralelní společnosti zřejmě tomu dost pomohla. Jedním z nejznámějších příkladů paralelní struktury, a to je trošku asi víc osvětlující případ, byl undergroundový filmový průmysl v Rumunsku. Komunistický diktátor Nikola Ceausescu zakázal držení a distribuci západních filmů. Avšak podnikatel Teodor Zamfir vytvořil rozsáhlý undergroundový trh, když do země pašoval západní filmy a poté je překládal a daboval do rumunštiny,
poptávka po těchto filmech rychle rostla a jak se rumunský lid seznamoval se západní kulturou, otevíraly se mu oči, aby si uvědomil celou míru vlastního útlaku. Jak řekl jeden rumunský disident, semínka svobody, která byla zaseta videofilmy, rostla. Zamfir na paralelním trhu, který vytvořil, vydělal jmění a stal se jedním z nejmocnějších mužů v Rumunsku. V rozhovoru pro dokumentární film z roku 2015 Zamfir vysvětlil. Během revoluce v roce 1989 byli všichni v ulicích, protože všichni věděli, že tam venku je lepší život. Jak? Z filmu. Vzhledem k technologickému pokroku a schopnosti šířit informace, zboží a služby po celém světě je dnes potenciál vytvářet nejrůznější paralelní struktury na místní i globální úrovni, podstatně větší, mnohem větší, než v komunistické východní Evropě. A tak, namísto pasivního čekání na politického spasitele, který nám přinese svobodu a zachrání nás před společenským kolapsem, je realističtější strategií aktivní účast na budování paralelní společnosti. Musíme vytvářet nejrůznější nezávislé paralelní struktury, to znamená struktury nemanipulované totalitní mocí. Martin Palouš. Přispívat k vytváření paralelní společnosti může znamenat mimo jiné konzumovat nezávislá média namísto mainstreamových, používat alternativní směnné prostředky namísto vládou podporovaných fiat měn, využívat platformy sociálních médií a decentralizované digitální infrastruktury, které podporují svobodu projevu, nebo podporovat místní podniky namísto globálních korporací, které prosazují agendu politického establishmentu. Mohlo by jít o vytvoření soběstačných komunit, vědecké bádání nebo vědeckou práci bez institucionálních tlaků nebo o konzumaci a tvorbu vzdělávacích zdrojů, umění, hudby nebo literatury, které neberou ohled na status quo establishmentu. Jakákoliv činnost nebo podnik, který rozšiřuje oblast svobody a zároveň tvůrčím způsobem obchází cenzuru a autoritářskou nebo totalitní kontrolu zhora, je přínosem pro paralelní společnost. Jak totiž vysvětlil Egon Bandy, jedna z vůdčích postav českého undergroundu, až se aktivita těch, kdo se staví proti establishmentu, začne artikulovat, bude to ve formách, metodách a myšlenkách, které jsou pro příslušníky establishmentu zcela neznámé, nepochopitelné a nepřijatelné. A tak to má být. Jakmile je paralelní společnost dostatečně etablovaná, společnost již není vystavena tak vážnému nebezpečí, jako když se spoléhá pouze na struktury a instituce, které jsou přívěskem tyranského státu. Pokud se totiž tyto struktury establishmentu zhroutí, paralelní struktury zmírní úder hospodářského nebo sociálního zhroucení. Paralelní struktury navíc uspokojují autentické potřeby a přání lidí, nikoli v politické třídy. A proto mají tendenci více podporovat život než struktury establishmentu. S rozvojem a upevňováním paralelních struktur se k ním instinktivně obrací stále více lidí a s rozšiřováním paralelní společnosti se rozšiřuje i sféra kulturní, ekonomické a politické svobody. Skutečná paralelní společnost by procesem metastáz pronikla do všech důležitých společenských struktur, řekl Milan Šimečka. No a jak dále vysvětluje Václav Havel? Zajímavé. Konečnou fází tohoto procesu je situace, kdy oficiální struktury prostě začnou chřadnout a odumírat.
aby byly nahrazeny novými strukturami, které se vyvinuly z dola a jsou sestaveny zásadně odlišným způsobem. V roce 1988, rok před zhroucením komunismu ve východní Evropě, se Ivan Jirous zamýšlel nad růstem paralelní společnosti a dramatickými společenskými změnami, které následovaly v jejím důsledku. Paralelní společnost se osvědčila a je jedinou smysluplnou strukturou, kterou si lidé mohou vytvořit, pokud nechtějí zůstat pouhým přívěskem politických a společenských struktur vytvořených vládnoucí mocí. Ivan Jirous. Překlad David Formánek. Ještě jednou moc děkujeme. Tak a možná bychom si mohli dát nějakou písničku. Myslíš? Co myslíš? Já jsem si tady tak říkal, že se tě zeptám na pár věcí, jsme dneska tu e-korunu vlastně tak načali, tak jsme o tom dlouho mlčeli. Já jsem cílevědomě dlouho mlčel a neptal jsem se tě na ní, protože jsem viděl, že pracujete intenzivně na, jak to říct, na vzkříšení. To není úplně přesné slovo. Spíš se předělává celý ten systém, tak, aby byl uživatelsky přívětivější. Připojili se k nám skupina programátorů, kteří bych řekl, že možná patří i mezi nás, že jsou trošku víc probuzení, jsou tou jednou nohou ven z toho systému a tím pádem mají trošku víc víc otevřené oči, jo? Že víc to vnímají, to nebezpečí, jaké nám hrozí a vnímají tu, že to je takový, víc než práci, tak k tomu přistupují jako k nějakému poslání. Takže na tom pracují docela intenzivně a řekl bych, že i se srdcem. A to uvidíte poměrně brzy, nebo ti lidé, kteří se k nám připojí, tak to uvidí poměrně záhy. Jo? Je to otázka skutečně už teďka, nechci říkat dní, ale týdnů určitě. Jo? Řádek jako číslovek týdnů. No my jsme se o tom bavili právě, že ten první projekt jako kdyby na tom tvůrčím, na těch lidech, kteří tvořili ten systém, tak trošku to s něma jako kdyby vznikalo a i padalo, že? Ano, ano. Protože nikdo z nás není, jako, nebo z těch tvůrců nebyl expert na vytváření, dejme tomu, programů, které mají za úkol nějakým způsobem vlastně simulovat bankovní systém, že? A tak to tak trošku jako kdyby bylo odsunuto. A druhá věc je i ten postoj té České národní banky, že? No to byla další věc. Zase mi jako v téhle věci právě už budeme postupovat tak, že dodržíme to doporučení té České národní banky, aby to bylo součástí jenom pro malý okruh nebo malý. Jo, okruh lidí, kteří jsou zapojeni do toho spolku. Mm-hmm. Jo, že to nebude už nikdy nebude. Je to ta paralelní společnost, je to přesně to, co jsme teďka to téma probrali, kdy se vytváří nějaká oddělená skupina, nebude to veřejně dostupné, nemůže se do toho připojit jako kdokoliv, jen tak. Bude to poměrně trošku složitější, ale o to si myslím, že kvalitnější, protože i v minulosti probíhaly, nebo došlo k řadě nedorozumění, spousta lidí
se zapojila do e-koruny, pak si směnila spoustu korun českých na e-koruny, ale neutratila je, tím pádem se jim denně prováděl úpis. A to jsou samozřejmě chyby, kterých by se jako znalý člověk nemohl dopustit. A zas na druhé straně je to taková, že jsme to úplně nedomysleli, že jsme to úplně pustili jako kdyby mezi lidi bez dostatečného vysvětlení. I když jsem to mnohokrát říkal, že jenom proměnit jenom tolik, kolik potřebují k výměně a tak dále. Nicméně ten nový program už bude právě takhle, tyhle věci už budou zautomatizovány. Žádné měnění dopředu, nic takového, zadáte částku, kolik chcete nakoupit, jo, v měně, kterou si zvolíte, která je vaše domácí, a automaticky ten systém přemění tolik korun, kolik potřebuje, aby vám na účtě zůstala po zaplacení nula a všechno se to přeneslo jako kdyby na toho obchodníka. Mm-hmm. To znamená, žádný uživatel nemá mít na sobě tu zátěž toho úpisu, té, jak tomu říkám, toho dechu, jo, toho výdechu. Mm, když se... Takže uživatelé by se měli jenom nadechovat. Jasně, jo. Když jsme se tak bavili o těch obchodnících, my jsme měli spolu a ještě s jedním zajímavým člověkem vlastně pořad ohledně těch produktů Bevit. Zkoušeli jste vlastně i tady tohohle z toho pána do toho zapojit? Určitě. Bevit samotný bude jedním z příjemců. Hned jak bude nový systém, tak... No, to bude zajímavá věc, protože tam to je celkem progresivní společnost. Já jsem se o to hodně zajímal a to by mohl být velice dobrý startovací kámen vzhledem k té obchodní politice, že jo? Která má taky jo, svoje určité bonusy. Každá právě taková částečka, ještě je to kolem Bevitu se pohybuje spousta právě takových, jako bych řekl, že ideálních lidí pro paralelní společnost, lidí, kteří chtějí svět vidět trošku jinak, než tak, jak si ho přejí, aby ho většina lidí viděla, ten establishment, jak to tu bylo řečeno tady v tom. V tom článku. Já jsem se právě dneska nad tím zamýšlel, když jsem nad tím dnešním rozhovorem tak uvažoval a bylo docela zajímavé, že někdo přišel a říká mi právě, slyšel jsi to, že chleba má stát až 100 korun a podobně a mě blesklo hlavou hned vlastně ten systém toho pránického stravování a říkal jsem si, to by byla teda rána pro tu státní politiku, jako to, nebo pro tyhle lidi, kteří s tím počítají a podobně, pokud by lidi tady na tohle z toho přešli a vlastně přestali být závislí na tom potravinovém kolotočí, který tady je, kde je člověk tímhle s tím manipulovan právě tou tvorbou cen a tvorbou nákladů a vůbec energií, marží a všeho možného, protože i teďka ten princip toho, jak nám zdražily pohonné hmoty. A všude v okolních zemích to takhle nebylo a já jsem čekal pořád, co bude a teď jsem vkládal naděje, že ten stát skutečně na ty provozovatele těch čerpacích stanic tak trošku si posvítí, protože žádná čerpací stanice si nenakontrahuje pohonné hmoty třeba jenom na den, nebo na dva, nebo na týden, nebo na měsíc. Jo. Tam prostě to, oni třeba fakt mají zásoby, že tam prostě jsou docela dlouhé, jako kdyby mají toho nakoupeno dopředu dost a vždycky to zdražování probíhá okamžitě skokově a pokud padne ta s výmluvou, že jim zdražili vstupy, ale když ty vstupy zázračně zase spadnou, tak ku podivu to,
to slevňování je velice pozvolné. A zase argument je ten, že jim ty drahé pohonné hmoty ještě prostě pořád zbývají. No a já jsem tak trošku jako si říkal, že do toho se vnese světlo. A ono ku podivu, ten kontrolní úřad prohlásil, že je všechno v pořádku. Jestli jsi to zaznamenal teda. Tak jsem si říkal, že opravdu to není jako řád, který prostě dělá pro obyčejného člověka, jako jsme my všichni tady, kteří to posloucháme. No a vůbec ta tvorba té reality a to všechno, co tady je zkoušeno, je pořád se přitahují ty kohouty. A pokud už třeba naši posluchači dlouhodobě uvažovali o tom a chtěli se zapojovat a uvažovali, jestli teda jo nebo ne, a měli spousta času nad tím uvažovat, seznamovat se s fakty a říkat si, jestli by to bylo vhodné nebo nevhodné, anebo jestli to pro ně bude něco znamenat, tak mám takový špatný pocit, že někteří lidé, kteří říkali, že bude muset přijít velká krize, aby tyhle ty systémy se vlastně jako kdyby realizovaly do života. Takže na tom něco bylo, jakože na to možná trošku pravdy bylo. Co se o tom, Jiří, myslíš ty? No, tak mě to, jako, jak jsi to říkal, tak mě teďka vešlo, já nevím, jestli to víš, tak ty YouTube vyvázal celé Radio Univerzum, bývalé Svobodné univerzum, no, tak myslím, že se takhle jmenovali. A teď se vystupují pod názvem Radio Univerzum od Martiny Kociánové. Hmm. Tak úplně celý kanál. A když to... já nevím, jestli jsi někdy sledoval nějaký její pořad, jo, tak nezdá se mi tam ani v nejmenším se mi tam nezdá nic jako proti úplně, jako bylo to svobodné, no. ale třeba poslední člověk, který tam nějak byl, nechci kecat, ale mám dojem, že pan Zaorálek jako z ČSSD tam byl jako hostem, jo, takže nemyslím si, že to bylo jenom o nějakých škodlivých hostech, jako profesor Beran a tak spolu, jo, který byl taky jeden z rozhovorů, který byl vymazán jako mezi prvními a potom bylo vymazáno všechno. No, každopádně tady to vím, že taky máš velký ten na YouTube a je to moc příliš velké riziko. No. Jo, jasně, tak jako... Chce to určitě pohlednout se po jiných platformách a minimálně to zdvojit aspoň. No, tak já jsem samozřejmě od těch Vánocích jsem to udělal, že jsem prostě, když ten kanál zavřeli, tak jsem předpokládal, že k tomuhle může dojít a nejhorší na tom je jedna věc, že ten YouTube, třeba ti lidi, když jsou třeba v těch skupinách, tak oni jsou pro tebe anonymní, jo? To má, ty informace má YouTube, protože přes ten Google účet se tam registruješ a všechno, ale tyhle informace nikdy nemá ten, jako kdyby, ten tvůrce toho obsahu, jo? Tam vidíš jenom jméno nějaké a podobně, ale nemáš zpětnou vazbu, to znamená, pokud se rozhodnou, že ten kanál zavřou, tak ztrácíš veškerý jako kdyby kontakt s tím odběratelem, takže už ho nemůžeš kontaktovat, říct, že třeba se nacházíš tam, nebo ona musí si tě složitě hledat znova. A no. Já vím, jak si pamatuješ ještě, možná to už je 4, možná víc let, kdy zavřeli vlastně Svobodnému vysílači ten společný kanál, tak v tenkrát měl nějakých 14 000 odběratelů a my jsme potom zakládali ty separé kanály, zkoušeli jsme ještě jeden centrální, ale to se nikdy nepodaří, nebo to nazbírat, to
to kvantum těch lidí se je na léta zase, jo? Protože i když ti lidi jako ví, kde tě hledat a poslouchají ty pořady, tak už to není nikdy takové, že se jako kdyby vrátí hromadně, jo? Tohle je taková možná milná věc a i kluci, kteří třeba mají kanály na Odyssey a vyslají jako kdyby paralelně, tak spousta lidí, protože třeba ta platforma není tak známá, není tak přívětivá možná uživatelsky, tak my jsme už jako kdyby tou dobou tak zhýčkaní možná, nebo já nevím, máme rádi takový ten náš to příjemné, že to funguje všude a všude je to dostupné, tak se prostě není to tak jednoduché to chytit zase zpátky a přesunout to třeba někde na nějaké médium, no. No i, to je další věc, kterou jsme získali díky toho napojení na ty nové lidi, kteří se starají o to IT prostředí v rámci té naší komunity. Tak založili jsme společně takovou sociální síť, která je tak, jako takovou slabším odvarem Facebooku. Samozřejmě je to s mnohem menšími prostředky vyrobené bez reklam, své pomocí a tak dále. Nicméně tam jde spousta věcí, nebo spousta věcí funguje úplně nebo velmi shodně. Dají se tam ukládat videa a tak dále, ale zas na druhé straně, jo, ani ti to nenabízím, abys to k nám ukládal, protože jsme omezeni tím prostorem, protože každý ten prostor musíme zajistit hard disky a... No jistě, no. To jsem právě říkal, že tohle, ty cloudové prostory, že to není vůbec randa a další věc... Jako kdyby ta zpráva není jednoduchá, jo? To zálohování a podobně. No. To by mě právě zajímalo, protože díky toho, do toho vidíme, kolik to, co všechno stojí a jak často ty harddisky třeba odcházejí, jo? Proto to musí být zálohované. Všechno to stojí obrovské, jako zabírá obrovské množství nákladů. No. A tak tam je zvláštní, že právě tady těch možností, jak to získat zdarma, ty úložiště a docela ne v malém rozměru, tak že se to nabízí a teďka za jakým účelem. Co zatím je? Jo, jestli to používají, k čemu to používají, jak je to, nakolik je to bezpečné to tam ukládat. Teďka nemyslím jako videa, to je jasné, když jsou veřejná, tak je to jedno, že. Ale myslím jako různá data, která tam fotky a tak dále z dovolených lidí ukládají, jako myslí si, že to mají v nějakém soukromí. Otázkou je, mají to skutečně v soukromí jako uložené? No. No jako ty cloudy samozřejmě většinou jsou navázána na určitá zařízení, je to zakalkulováno do ceny, jo? Co to není, to prostě nejde udělat tak, jako když, že dneska to spousta lidí řeší, že tyhle věci prostě, když jsou dobré, nebo když slouží lidstvu, tak by měly být poskytnuté jenom tak, ale pak si každý na to šáhne. A zjistí, že to vytvoření toho obsahu a ta administrativa kolem toho všeho je tak náročná, ty bys jako za ty 4 roky mohl mluvit, jo? Protože víš sám, kolik ti to stálo úsilí a kolik skupin si tvořil, kolik lidí kolem tebe bylo a jak to mnohdy padalo vnímeč, prostě někdo se nabízel a pak to tak vůbec nebylo nezjištné, bylo to tak trošku jinak a ono se to opravdu lehce mluví, ale pak když máš tu realizaci dělat a teď ten realizační tým ještě třeba není nějaký velký, jako je to pár lidí, tak to dohromady je fakt jako, to je velké osobní nasazení a nemalé úsilí, které každý musí vynaložit. No a proto jsem to říkám, proto jsem to volil trošku jinak, ale teďka jsem dokonce slyšel,
protože já třeba k tomu používám server Ulož.to, jo, a server Ulož.to má teďka snad nějakou žalobu na sobě, jak jsem to četl teďka někde na Seznamu. Nezachytil z toho tu zprávu? Ne. No, jakou? No, že ne, taky ne. Jako šířili nějakou vlastně ty filmy a podobně, nebo šířili, umožňovali to sdílet a že tam snad byl, jako že tam byla podána nějaká žaloba velká, že snad dokonce ten server je v exekuci nebo v něčem takovém. Tohle to jsem slyšel, co jsem jako si říkal už takhle, jako prostě, no tak samozřejmě, že jejich těch serverů je daleko víc, kde se to dá ukládat, ale o to je to vždycky těžší to někde přeorganizovat, no prostě pořád vždycky začít s něčím někde jinde, to je jako když by člověk měl pořád začínat z nuly a něco mu házel klacky pod nohy a pořád každý den se měl zvedat a začínat znova a znova a znova. A to je ten systém toho, kdy ti to prostě ten systém zprotiví, že? A potom jednou řekneš, tak rezignuješ třeba, že? Mhm. No. Nevím, měl jsi někdy ty chuť třeba rezignovat? Ne, vůbec ne. Už se mě na to ptal, já jsem se vlastně i opačně, já jsem se ptal Libora Smetany, jestli jsem na dobré cestě, a on se mě zeptal, jestli jsem právě tak podobnou otázku, jako jsi mě dal ty, jestli jsem měl nějaký čas, jako jestli jsem měl chuť z toho vycouvat, anebo jestli mě to nějakým způsobem vyčerpává. A já jsem řekl, že ne, a on řekl, tak to je dostatečný důkaz toho, že je to správná cesta, že pádem je to v pořádku. No. No. A to tak skutečně je. Jo? Mě to vůbec nevyčerpává. Naopak, jako to už... To setkání jsme dlouho jsme o něm mluvili, že už... Už po půl roce, myslím, jak jsme vysílali, že, tak jsme se bavili o tom, že by bylo dobré udělat nějaké setkání těch lidí a nakonec to bylo až po tak dlouhé době a stalo to za to a navážeme na to a budeme v tom pokračovat asi podobně jako Svobodný vysílač, že já nevím, jestli to jak často to mají, ale my to budeme mít teda co čtvrt roku. No. Jo, takhle nějak podobně. Já vím, že v tenkrát si o tom uvažoval a chtěl to spojit jako kdyby s tou cestou s těmi certifikáty těch zakladatelů, že? No. No a jo, jako já, víš co, všichni lidé, kteří něco řeší, tak neustále mění, doplňují svoje poznatky, svoje poznání. To, ten vývoj nejde jinak dělat, než když chceš něco posunovat dopředu, tak vždycky prostě přijde to poznání a ty to musíš posunout, něco zase udělat jinak. A já jsem včera mimo jiné právě jsem přetáčel pořád s Liborem a taky jsme se bavili, že úplně zastavil regrese a připravuje nový systém, který, že dostal prostě pokyn od bytostí a bude, on už na tom pracuje delší dobu a potřeboval si právě uvolnit ty ruce. Ale zase, když si uvolní ruce, tak mu vyschnou kanály financí, že? A to je, jako kdyby řekl, dobře, tak já teďka budu dělat pro to lístvo, no ale nemám na to čas, tak odejdu z práce. Odejdu z práce a najednou nemám z čeho platit, já nevím, půjčky, energie, všechno kolem. A to je začarovaný kruh velký, že? No, takže tohle byla taková věc, jako říkám... No možná. No, že cesty vedou takhle do paralelní společnosti, no. No právě, víš, to mě přijde zvláštní, že jak ty mluvíš o té paralelní společnosti, tak třeba Libor přináší ty zprávy o tom oddělení těch světů. A o tom, že ty bytosti, které třeba už chtějí jít jiným systémem, že je pro ně vytvořena nová realita, nový svět, na kterém budou prostě do kterého budou přecházet. Bude to taky podmíněno ne nějakým tím, že si chceš nebo nechceš, ale jestli se osvědčíš, jo, a mi to přijde, jo? Jak jsi o něčem mluvil, takže přesně takhle to je, že už je tam něco jako podmínka, že to není jenom
takhle, jako že si luskneš, že řekneš, stanu se členem, jo? Že musíš splnit určité kritéria, prostě musíš být nejenom myslet si, ale žít tím, jako tu ideou, jo? Možná, že to nedokážu tak umě vysvětlit, nebo nepoužívám správná slova, ale na tomhle tom systému je to postavené teďka, no. Je tam určitá ta úroveň. No, minimálně si myslím, že by tam mělo být to probuzení. Jako asi těžko spícího bude možné nějakým způsobem přenést. No a to byl další věc, která mě překvapila, protože spousta těch spících začínají reagovat, jako jo, a já jsem právě na to upozorňoval, že to třeba nemusí být jenom tak jednoduché, nebo že spousta lidí, kteří pracují delší dobu třeba na sobě a dělají ten pokrok a bolí to jako ta práce, takže můžou si připadat teďka, jako kdyby tak trošku odstrčení tím, že najednou někdo přijde, začne, jo, ale jsem tam Liborovi říkal, že většina těchto lidí jako kdyby se probudila do toho poznání, ale oni celý život jako žili správný život, jo, nebyli prostě to jako nějací lumpy, jo. Takže jo. To, o tom to není, jo. To, no, to já fakt nemůžu jako takhle do toho nevidím, ale mám takový pocit, jo, že že kdo nevidí a neuvědomuje si sám sebe, tak dost dobře si to nedokážu představit, jakože bez toho, že by prošel smrtí a znovu se narodil, tak nemůže to jako projít do toho stavu, jo? Nebo jak jsi říkal, jestli se to oddělí a oni zůstanou žít, ale bude ten svět jako takový mizerný, no tak... No to právě ne, to právě by nemělo být jako... Já nevím, tohle to jsou věci, které asi nemá cenu ani řešit, jo. A je zvláštní, že teďka nedávno, no bylo to možná minulý týden, jsem si pustil znova ten tvůj rozhovor, tu tvoji spověď nebo výpověď z té regrese, jo. Protože nějak jsem to někomu doporučoval, ať se na to podívá, hledal jsem to, poslal jsem odkaz. A tak, jak to naklikneš, tak se to rozjede, ten rozhovor, že? A najednou mě to zase vtáhlo a jako zase spoustu těch informací mě s tama tak nějak oslovilo, jo? Že to fakt to není najednou poslech, na jeden poslech takovéhohle, ale je dobré se třeba k těmhle věcem sem tam občas vrátit a znova si to oprášit a najednou ti s tama zase vyteče spousta zajímavých informací a spojitostí hlavně, no, na kterých třeba můžeš to potom zas posunout. Tak, no. Je spousta věcí, které poslouchám opakovaně, to asi patří mezi to, no, aby... Já se právě chystám i znovu si ten... Zázvam? Co poskytnuté od toho Libora, tak to asi chci poslechnout znovu. No. Jak jsem určité věci vyjadřoval se a tak. Protože tam je spousta těch hluchých míst, jo, které tam nejsou. A je to zajímavé, jak ten čas letěl úplně jiným způsobem. No. Že jsem si to vůbec neuvědomoval, že tolik času uběhlo. No každopádně, jo, pojďme se vrátit k té paralelní společnosti, protože to je tady to, oč tady běží a ještě těch 25 posledních minutách bych k tomu ještě pár věcí měl. Protože o to tady běží, jo, o vytváření nějakých těch soběstačných, dejme tomu komunitních center, které budou složené výhradně z obyvatel planety Země. Možná bychom se mohli držet onoho pradávného jména Terra. Jasně, že jako jsem součást jednoho národa, můj, ne jako, ale jsem, můj rod má kořeny v této české kotlině, nebo
u mě v mém případě trošku ve Slezsku, ale vzhledem k tomu, kam se ubírá státní útvar, kterému se říká Česká republika, je možná potřeba říci radikální ne a prohlásit se nezávislým na něčem, co je nelidským uskupením, kde samozvaní vládci chtějí manipulovat a vládnout bytostem, živým bytostem, protože člověk není otrok, žádný člověk. Jednou provždy se toho zbavíme a do tohoto stavu se už nikdy nevrátíme. Protože víme, co vlastně nás svazuje. A taky víme, že ty pouta tvoříme a udržujeme je sami, svou vůli, svou vírou. Těmi prvními pouty jsou už tady mnohokrát skloňované peníze. Zbavíme peníze vlády jedině tím, že začneme užívat, nebo je spousta způsobů, ale jedním z těch způsobů je, že začneme užívat ryzí oběživo sami mezi sebou, ve prospěch sebe, čili společenství živých obyvatel planety Terra. Tím dalším poutem je naše závislost na energiích. Soběstačnost v energii je tím pádem dalším krokem k nezávislosti a svobodě. Třetí je závislost na potravinách. Taky jsi zmínil vlastně. Jo, třetí krok k plně svobodné paralelní společnost může vést samozřejmě tím, jakože přejdeme na pránu, ale spíš jako schudnější teda vede přes soběstačné hospodářství. A čtvrté pouta tvoří přístup k pitné vodě. Čili komunita bez vlastního zdroje vody nemůže být plně svobodná. Proto prodej vody by měl být považován jako těch vodovodních řádů a to vůbec distribuci vody, to, co provedli, tak to by mělo být považováno za velezradu. Samozřejmě s trestem, který k tomu náleží. Páté pouta tvoří informace a přístup k nim. Lživá média ovládají neživými občany takovým způsobem, že jsou ochotná se vzdát svých svobod a dokonce vstoupit do války. Posílají své syny do války za to, aby umírali za nějakou zvrácenou myšlenku nějakých pár psychopatů. Nová generace je vychovávaná ve lži a prohlubující se nevědomosti, taková generace nebude schopná samostatného myšlení a bude plně v moci někoho nebo něčeho. A naštěstí existují způsoby, jak vzdělávat tak, aby se přirozeně rozvíjel intelekt a um každé jedinečné bytosti. Takže informace tak, aby byly vyměňované uvnitř těch kruhů a mezi těmi kruhy vzájemně, bez nějakého třetího, aby do toho nezasahovala žádná jiná entita nebo žádná jiná. Já ani nemůžu říct, že člověk. Jo. A šesté pouta to jsou společenská zřízení. Ono totiž takzvaná demokracie, která se ani nepřibližuje a není ani podobná oné myšlence. To je skutečné nebezpečí. Tak, jak jsem říkal, zástupy psychopatů řídí životy druhých. A používají k tomu otěže vedoucí k těm poutům, které jsme si tady teďka vyjmenovali. Ke všem. A díky těch pout získávají další ochotné pohůnky, kteří slouží, otročí
a aniž by si svůj ten podřízenecký postoj vůbec uvědomili. A proto společenství lidí, živých lidí, obyvatel planety Terra nemá vládce. Je to společenství samosprávné bez vládců. Spravované kruhy vzájemným propojením, sdílením informací, zkušeností a umu. A pevně stojící pouze a jen na pravdě. A zasedáme v kruhu u kulatého stolu a v respektu a souladu tvoříme společně a nerozlučně. A to je těch nejdůležitějších, těch šest pout, ty musíme pomalu přestříhat, zbavit se jich a protože ty všechny ty věci potřebujeme, ale ne, aby byly navázané na někoho nebo na něco, aby je přes ně nás někdo ovládal, ale aby jsme je měli k dispozici zdarma, bez nějakých omezení, nebo zdarma. No. Jako samozřejmě, že jsou věci, které si žádají nějaké náklady, údržba toho vodovodního řádu a tak dále. Energie z něčeho se musí vytvářet. Ale bez těch věcí, které bez těch pochybných, jo, to je jak sněhová koule, na to se vždycky nabaluje obrovské množství té byrokracie a všeho a všechno to stojí nemalé prostředky a pak se dozvíme, že kilowata se vyrobí za 25 halířů a my ji potom kupujeme za 10 korun. Jo, a to je přesně ono. Jo, kde je nějaký začátek a kde je konec. A kde je ta správná míra, kdy už to není přehnané, ale kdy je to v souladu s nějakým lidstvím, s nějakou lidskostí. A nejen to, jsou samozřejmě i jiné způsoby. Ale asi by se nikdo nezlobil, kdyby se elektřina vrátila k normální ceně třeba 1 koruny za kilowattu. A to je to, kam směřujeme. A tomu můžeme směřovat jedině tak, že začneme se, že se staneme tím, čím jsme a jsme to jedno, pořád jsme jako kdyby jeden organismus. A ten organismus bude zdravý jenom v případě, že začne spolupracovat. Nezačne se stavět proti sobě navzájem jednotlivé buňky, ale naopak ty buňky začnou spolupracovat a půjdou tím směrem, aby celý ten organismus, aby celé to společenství fungovalo a bylo zdravé a bylo perfektní, aby se mu dařilo, aby nikdo nežil na úkor druhého. To je prostě špatně, to je to odčerpávání té životní energie. A to by mělo skončit. To bylo jak hauk, domluvil jsem. To by tak mohlo se ukončit, no, abys věděl, že... Tak ještě máme 4 hodiny. Ještě máme 4 hodiny, tak teď můžeme tak... polemizovat o věcech, co jsem chtěl říct to pro dnešek, tak to jsem řekl. Víc věcí asi příště. Ještě nevím, co se mi přesně podaří, ale možná bychom se mohli dotknout toho živého člověka, co znamená být živým člověkem, jak to právně zabezpečit. Jestli to vůbec jde, jestli můžeme vystoupit ze systému a jak to učinit, protože jsme se
No, vlastně díky e-koruny jsme se dostali k lidem, kteří se tomu věnují už nějakou dobu a ví o tom poměrně dost informací a už nejen jednou nohou, ale už jim zbývá možná prstíček ještě ve starém systému, ale většinou už jsou z toho venku. Takže pokusím se je pozvat do toho příštího pořadu, aby se s námi podělili o své zkušenosti a o to, jakým způsobem tohle udělat nejenom na té právní úrovni, ale i na té duchovní úrovni, protože tam to, jestli jsem to dobře pochopil, tak tam to všechno začíná. A možná i končí. No. Že nejdříve si člověk musí uvědomit to, že je skutečně živý a svobodný člověk. A za touhle věcí by si měl stát. To je první krok. No jasně. Hele, a co takový Tibor Moravčík? Toho jsem taky už dlouho neslyšel. Taky nevím, jak pokročil. Teďka jsem si všiml, že Charta 2022 vznikla, on chtěl Chartu 22, že? Mm. Takže je to takový zase důkaz toho, že máme tu společnou mysl a že spousta věcí napadá různé lidi na různých místech, i když se nikdy nepotkali a nikdy spolu nemluvili. Jo, no tak to jsou věci, no právě, že spousta těch lidí do těch systémů vstupuje, nějakou práci vykonají, pak zase vystoupí, nebo jdou trošku jinou cestou, je to zvláštní, je to prostě je to živý organismus, no. No, já se ještě bych se vrátil k tomu vašemu setkání, které jste měli vlastně s e-korunou, anebo vůbec k tomu, protože si říkal, že to bylo přes 30 lidí. Vy jste z toho, byl to takový, prostě jenom, měl to nějakou oficialitu, jako, nebo to byl takový ten vlastně setkání, přátelské setkání podobně smýšlejících lidí? No, abych byl přesný, co se týká těch toho počtu těch lidí, tak nějakých 31 lidí tam spalo, proto jsem říkal asi 35 lidí, protože někteří tam v sobotu a v neděli potom přijeli, kteří to měli blízko. Jo, takže přišli jenom na chvíli. Někteří to měli dokonce daleko a stejně přijeli a strávili ten jeden den a buď jeden nebo druhý. Ale zhruba ten počet se pohyboval kolem těch 35 lidí. A víc, jo, říkám minimum. A byli to převážně, to byli zakladatelé e-koruny, to znamená lidi, kteří většinou na samotném začátku, ale někteří tam byli úplně čerství. Jeden manželský pár tam byl poměrně čerství zakladatelé. Ani jsem pro ně neměl ten certifikát, protože se připojili možná tak, já nevím, 3 týdny předtím a hned se zúčastnili setkání, takže bylo to úžasné. A zase, jo, jako kdyby ta e-koruna přitahovala jen ty lidi, kteří ví víc, nebo kteří vidí ten svět malinko jinak. Já nechci říkat, že jsou nějakým způsobem výjimeční. Oni by to určitě neměli rádi, ale jsou. Jo, jasně. Takže bylo to hodně o tom, že lidé smýšlející stejně. Bylo tam celá řada zakladatelů. Měli jsme tam i hosty, kteří zakladateli do té doby nebyli a v podstatě tím, jak všechno viděli, jak nasáli tu atmosféru, jak se setkali s těmi dalšími lidmi a tak dále, tak se stali zakladateli posléze. A milým hostem právě byl
v neděli i Jirka Černota z Bevitu, tak nám povyprávěl něco o samozřejmě o uhlíku, ale i o těch vodných olejích. Šlo vidět, že se v tom skutečně vyzná, že je to náplň jeho života a bylo to úžasné. No. Podle slov Honzy Veselého, který ho tam přivez, tak když se vraceli zpátky, tak že se tomu Jirkovi moc nechtělo. Přemýšlel, jestli se nějak z toho neomluví a tak dále, ale Honza ho přesvědčil a potom, když jel zpátky, takže dobře jsi udělal, že si mě přesvědčil, jo, že ta atmosféra, to je nepopsatelné, to se musí zažít. A většina těch lidí, jak jsme se potom bavili i potom na tom online u toho kulatého stolu, protože jsme všichni různě z různých částí republiky, takže se setkáváme jenom online, tak když jsme se potom setkali, tak a vraceli jsme se k tomu zpátky, tak všichni jsou unešení a dlouho to v nich zůstane, tak jako ve mně, že já jsem to připodobnil ještě tu jednu chvíli, že v určitý okamžik jsem tam tak seděl a zažil jsem ten pocit, jako kdyby takového déjà vu, jako tu situaci, že jsem s těma lidma už někdy takhle seděl a že se to opakuje. A bylo super, že nebyl jsem sám, kdo ten podobný pocit měl. Jako kdyby se zvrátil domů. No, takový pocit jsme z toho měli. Většina. Nevím, nemůžu říkat za všechny, jo, to úplně od všech nemám tu zpětnou vazbu, ale většina se právě takhle vyjadřovala. No, a to bylo fajn. Jako, zvlášť, když s mnohými jsme se viděli poprvé, nebo s některými jsme se slyšeli, ale s některými jsme se skutečně potkali úplně jako v premiéře. No, to je pravda, no, to vždycky takové setkání bývají příjemná a pokud člověk takhle cítí a je toho plný a je to skupinové, není to jenom, že někdo, tak vždycky tam ten kolektivní duch nějaký hraje svoji roli, no, to určitě ano. No a kdy plánujete další setkání? Už padl nějaký termín nebo místo? Tak my jsme to měli prvně na toho 5. března, že? 5. 6. března. A další by měla být za čtvrt roku a mě by tam pasovalo to, ať se napasujeme na... Ale nevím, jak to vychází, ale kdyby to bylo... Někdy v tom období, kdy byla koruna v té premiéře, že? No, tak to nevychází. No. Takže pravděpodobně ten 18. 19. červen někdy v tom v červnu, že by se udělalo další setkání, no. Jako letní. Když bereme tohle jako jarní, i když to bylo ještě dávno před jarem, ale to z toho důvodu, protože se zúčastnila Stanislava a Stanislava přiletěla z Oregonu a vracela se zpátky, víš, jako měla se vracet teda zpátky krátce potom, tak aby jsme ji ještě zastihli, aby jsme se s ní viděli, tak proto jsme to posunuli na 5. března. Mm-hmm. Jo, já vím, že tady právě pobývala, protože řešila něco vlastně s maminkou, se sestrou a myslím, že měsíc tu dokonce byla, no. No. Měsíc pobyla a teďka vím, že byly nějaké komplikace s odletem, ale teď už by měla být zpátky v Oregonu, no, už by měla být doma. No, jasně, ono to, teďka ty komplikace s těma lety celkem jsou, no. Nejde toho tolik a
Takže říkáš, že se můžeme dočkat zajímavých novinek tak někdy v průběhu několika týdnů, jo? Už brzy. Příště bych se věnoval tomu živému člověku. Doufám, že se mi podaří Paulínu a Loranta získat pro to vysílání. Oni jsou jak manželský pár, který se tomu věnuje docela usilovně. Zase to bude mezinárodní vysílání, protože je to ze Slovenska, i když je to domácí, že? Československo je pořád pořád živé. Ale je to tak trošku, je to vlastně mezinárodní, protože Laurent je původem Maďar, takže je to. A to je jeho skutečné jméno, Laurent? Laurent, jo, Laurent. Jo. Tak to jo, já jsem si právě říkal, jestli to jsou nějaké převzatá jména. To, že mi to překvapilo docela, Laurent. No. Skvěle, takže já nevím, máme nějakou tu minutku, necelé 3 minuty do konce, takže pokud bychom mohli říct ještě něco závěrem, tak pokud máš něco na srdci, tak samozřejmě bych ti dal to slovo, protože potom budeme předávat za nějaké 2,5 minuty dalšímu studiu, které po nás bude vysílat. Je to Tapin Radio Vítek, takže určitě bychom měli něco ještě říct a pak už se budeme muset pomalu loučit. Takže řeknu jen tolik, že založili jsme tu vlastní sociální síť. Ta se jmenuje samostatní.cz. Nelze se tam dostat jinak než přes pozvání, takže pokud byste měli zájem, tak napište na e-mail e-koruna@email.cz a požádejte si a já vám pošlu pozvánku. A co se týká e-koruny, tak brzy bude velmi podobným způsobem a pravděpodobně bude přístupná přes tu platformu samostatní, to znamená člověk, který bude v samostatných, tak automaticky bude mít přístup nebo bude mít možnost otevřít si účet u e-koruny. S tím, že e-koruna jako taková, to, co je na e-koruna.com, tak to bude pořád funkční. A pokud mě poslouchá teda někdo, kdo tam má nějaké uložené prostředky, tak by bylo vhodné si je vyzvednout, vybrat zatím a doporučuji co možná největší prostředky držet v hotovosti. Ta stabilita těch bank je nyní jako skutečně ohrožená a bude lepší mít tu hotovost. A to nechci jako vzbuzovat nějakou nejistotu nebo něco takového, ale jsme blízko toho kolapsu, toho finančního systému. I když e-koruna bude uznávat všechny vaše uložené prostředky, tak přesto je to nejbezpečnější způsob, jako kdyby přejít přes ten stav, kdy se to bude lámat. Tak a to bude všechno zatím. Děkuji a těším se na příště. Jasně. Přátelé, takže máme to úplně, Jirka to vypočet úplně skvěle, máme celou, takže já vám přeju taky krásný dobrý večer, zůstaňte nám věrní, další pořad právě startuje, je tady Vítek a Tapin Radio, takže já Jirkovi ještě jednou děkuji za dnešní pořad, přeju vám krásnou dobrou noc nebo podvečer a zase příště. Dobrou noc.